Tak už jsme zpátky s obrazem i se zvukem. Stav utkání pořád ukazuje. Já jsem malinko zmenšil to enkodování, protože to bylo v oranžovém. Nebylo to úplně zelený, takže prostě nevypadalo to úplně, že by to bylo plynulý. Teď už to doufám bude lepší. Na ledě máme 28. útok, s ním je tam kdo? To je Adam Polách. To je Mara Jaroš, pardon, 27. Jasně. Lukáš přece chtěl na beku. A střídá se další lajna s Adamem Panáčkem s 15. Ano. Matyášem Melovským. Trojka, no. Tak co k tomu dodat, no. Jirka Fibiger, ten je samozřejmě rozpoznatelný snadno. Ještě jsem ani si nevšiml, jestli byl Standa Kunst na ledě na rovinu. Trojka je Matyáš Fasner, to poznám. Trojka je Fasner, jo. Jasně. To jsem už rozklíčoval. Pozor, tam byla maličká chybička, kterou ale napravil hráč číslo 15. Hezky, a to byla skoro nahrávka do prázdné. Jirka Fibiger nahrával hráči číslo 3. Melovský, Fibiger. Opět, vytváříme si tlak, ale neproměňujeme. Teď zase protiútok prostějovských hráčů. Jirka Fibiger napadá, hráče číslo 19, ten hraje na beka, zpátky. A budou se snažit v klidu rozehrát. To byl Matyáš Milovský, teď už zase prostějovští po levé straně, po jejich levé straně. Lukáš přece chtěl, bude muset hasit. Rozehrává spoza branky, v klidu na pravého útočníka. Marek Jaroš, byl tam offside, byl tam sám, bruslema. Takže 11 minut 32 vteřin do konce první půle. Hraje se 2x18, že Ondro? 2x18 minut. Prostějovští vytahují po jejich pravé straně, nakonec ne, ještě back si drží, back číslo 16 si drží pozici. Nakonec vykostěnej naším hráčem. Osmadvacítka, zkouší se sám prodrat, zbytek týmu střídá. Adam Panáček s 21 tady. S ním je tam Pavel Škarecký, který teď zblokoval, málem se dostal ke střele. A chce to už střílet. 44 David Opařil. Nakonec byl odstavený u puku Adam Panáček, jak by smet. Michal Pastorek zkusil na Davida Opařila, ten se ale nezorientoval. Hráč číslo 17 Prostějova proniká. Pozor, Betona je našeho golmana, pěkný zásah. No a máme 3 diváky, Ondro. Je to začátek sezóny. Ale potřebovali bychom odezvu, jak jsme na tom, s kvalitou přenosu. Takže kdo můžete, zatelefonujte buď mě, nebo Ondrovi Jarošovi. Nebo SMSka, dobrý, obraz dobrý, zvuk na prd, nebo zvuk dobrý, obraz na prd a tak. Prostě nějakou kombinaci, aby jsme věděli. Můžete buď mě, anebo Ondrovi Jarošovi, a mě můžete na číslo, které vám teď řeknu, protože mám jiný číslo, firemní, 702 153 407. Opakuji, 702 153 407. Střela od modré, hráč číslo 14. Naše zápůjčka. Se Standou, aha, tak to je Standa, hráč číslo 15, to je jasný, takže Standu jsem si všimnul teď na ledě. Tady je Fasner, Melovský a na pravém křídle Jirka Fibiger.
Standa Kunst. Zkusil, nebylo to špatný. Vyrážel vyrážečkou brankář prostějovského týmu. Pěkný zákroky od něho. Tak si přebere. Myslel jsem, že Jirka Fibiger nakonec ho ale poslal na beky. Jirka Fibiger dostane se k tomu puku, nakonec ne. Přebere si ho Fasner, Matyáš, ale nakonec mu byl puk odňat. A já jsem zapomněl pomocí své super aplikace počítat zákroky našeho golmana. Tři? Tak to zkusíme. To začneme počítat. Takže tři savey zatím v tuto chvíli. No a udělám si na ní malinkou reklamu. Je to aplikace, která se jmenuje Goalie Kinderstats. Kdo chce, může si za cenu zhruba jednoho piva zakoupit na Google Play. A pomocí té aplikace si může každý fotřík od golmana počítat statistiky svého golmana. Velice jednoduše, jenom kliká, nemusí mít papír, tušku, mobil má u sebe každý. A teď střela na golmana číslo s číslem 1, prostějovský golman, který zatím taky bez ztráty kytičky. A jak vidíte sami, stav utkání stále 0-0. Už jsme implementovali to skóre do přenosu. Jirka Fibiger jde sám, pěkně zvolne z kraje. Nakonec dorážka, skákavej puk. Podaří se z otočky a tam byl beton velmi pěkně prostějovského hráče s číslem 1. Standa Kunst. Standa Kunst za branku na Jirku Fibigra, ale před brankou není, komu by mohl Jirka nahrát až tuto chvíli. Dostane se ten puk ke Standovi úplně v pohodě. Standa posílá na Matyáše Melovskýho. Matyáš se rozliží, jak by se tam dalo procpat. Jirka Fibiger, před branku je potřeba, kluci. Zotočky, Melovský, backhand. Golman zase na svém místě a teď ostřelujeme fest hráče. Tečovaná střela do plexiskla. To jo. Standa Kunst dívá se, co může, co by se dalo vyčarovat. Zkouší si. Nakonec nahrávka na Matyáše Melovskýho. Hezky, záškodnická střela backhandem od Matyáše, ale opět bez problémů vychytaná golmanem. Prostějová, i tahle ta střela se minula účinkem, ale už jsme vyslali na branku prostějovských snad 5-6 střel tady během těch pár minut. Hezky. My střídáme, standále rozehrává ještě Standa Kunst na Pavla Škareckýho. Ten se toho puku minimálně dotknul, takže to nebude zakázané uvolnění a nebylo by, protože obránce soupeře ten puk nakonec převzal. Koho máme na ledě? A Adama Panáčka a Davida Opařila. To je ten útok. Obrana je sestavená z Adama Polácha. Pozor, zákrok našeho golmana, takže ten si sejvnem. A mám zprávu nějakou. Máme od Poláchů zvuk OK, obraz také. Možná oddálit zoom, ať vidíme větší část hřiště. Marek a Martina Poláchovi. Tak děkujeme, Marku, za připomínku. Každá připomínka dobrá. Takže i zvuk se nám podařilo vyřešit. Ondro, vypnutí káblu se zvukem prostě problémy řeší. Výborně. Střela z hokejky Marka Jaroše. Nedošla ale až do branky a teď rychle zpátky. Nebo je to zakázané uvolnění, byla tam teč. I já si to myslím, stejně jako rozhodčí. Lukáš přece chtěl, tam fajtuje. Posílá
puk dopředu. Tenhle ten útok je složený hodně. Pozor! Tohle byl ale velmi zajímavý zákrok. Ale teď ať se zeptá rozhodčího, brankáře. Rozhodčí rozpažil, ale brankář by měl sám říct. A je to mezi nohama, opravdu. Takže gól to nebyl. Jsou tam dva, konec konců, ať se poradí. Ale hezký, v případě, že to byl save, tak pěkný save. Já si myslím, že natlačili cirku za čáru. To je, platí. Myslím si, že to bylo až po zapískání rozhodčího. Těžko říct. Nemůžu říct tak ani tak, ale na moje slova dojde. V každém případě vhazuje se ne na buli v prostřed, takže stav utkání pořád 0-0 a já skóre naší Orlovize měnit nemusím. To už ale hokej přináší tyhle ty nerozhodné momenty, to je jasný. Melovský na Jirku Fibigra, Jirka je sám tam. Melovský bude se nabídnout, rýha, no jo, to se stává, nezbývá než našim obráncům, Kunst na Melovskýho. Jde se střídat? Dobře. Pozor, v tuto chvíli. Rozehrávají prostějovští, v tuto chvíli taky nepřesně, takže my jsme udrželi pásmo, myslím tím uničovští, když říkám my. Jaroš zkusil vybojovat ten puk prostějov, ale rozehrává po levé straně, hráč číslo 20. Zkusil nahrávku před branku, ta ale až před branku neprošla, takže jak už to v hokeji bývá nahoru dolů, teď zase valí žlutí. A ještě 2,5 minuty se bude hrát do konce první půle. Nehraje se podle pravidel ledního hokeje ve smyslu délky hry. Hraje se 2x18 minut poláh na ledě. Pozor! Dobře, nakonec tam byl zásah našeho golmana, kterému připíšeme k dobru. Myslíš? No, už to nedokážu odečíst v té své aplikačce. Nechám to tam, když tak to příště nenapíšu. Jo. A pozor, Jirka Fibiger, jeden na jednoho, zkusil střelu, ale to bylo přímo do golmana a hráč číslo jedna. Dobře, Adam Panáček to byl a já si je pletu kvůli tomu, že mají stejnou helmu, víš? No. A hráč číslo jedna si ale připisuje zákrok. Hráč je střábem na hrudi. Hazuje se ale tedy v našem útočném pásmu, z našeho pohledu, Fasner, Fibiger, Melovský. Kunst tuto chvíli. Nahodil, tečovaná střela, bylo tam hodně lidí před brankou, nemělo to moc velkou šanci, že by to prošlo do branky, ale teč. Pozor! Ne. Nakonec ani v tuto chvíli. První lajna se dostává pěkně, opět, suše. Golman, krásný zákrok. Lapačku suše, jenom to tak vzal a řekl, tak tady to mám ošaní. Víte, co mě můžete. Ta lapačka je velká, no ale je to machrovinka, vypadá to machrovsky. Já si myslím, že to ani nebude žádná sranda. No. Standa Kunst. Neprošil a teď se bude muset bránit tahle ta obraná dvojce, složená ze Standy Kunsta a hráči číslo, a teď nevím kolik, bohužel. A už máme 5 diváků, takže zdravíme všech 5 diváků. Skóre, který vidíte v Orlovizi, platí. Stále je to 0-0 a ten boj je celkem vyrovnaný. Možná my máme víc střel. Vidíte, zase beton golmana,
Máme určitě víc střel, protože víc, na Cirdu šlo asi 6, na našeho golmana Uničovského, na golmana Prostějova šlo podle mě takových 15 dobrých, ale stav utkání je 0-0, hraje se na góly, ne na střely a nikdo nemůže urvat ten první bod, 45 vteřin do konce první poloviny. David opařil. Pavel Škarecký se nedostal k pokutě. Adam Polák dneska na beku. Adam Panáček s 21. Tahle ta trojka se hodně snaží. Hlavně Adam Panáček včera se mi velmi líbil v tom zápase na centru. Bylo to v pátek. Proto i dneska hraje asi na centru. Přerušená hra. Offside. Odzumováno máme dost a kdo chce, může nám napsat, jestli se mu ten přenos technicky líbí. Jestli se mu líbí hra, to nám sad nemusí, s tím my nic neuděláme. Ale ten zápas je určitě zajímavější než zápas, který jsme sehráli v pátek s Moravskou Třebovou. Tam to bylo vraždění nevinňátek. Skončilo to 13-1, tuším, s Moravskou Třebovou v pátek ve prospěch Uničova. Poslední 2 sekundy. Je to tady, konec první půle. Takže malinké přerušení zápasu a jde nám tady... Nekomentovat, ne, ale na to, pojď do studia. A do studia nám jde specialista na... Zdravím vás, chlapci, zdravím okay, diváky. Zábavky, na co jsi ještě specialista? No, teď no. Ale jak je to s tím hokejem? Jak je to s tím hokejem? No, viděli jsme svižný pěkný hokej, myslím, že jsme měli dost velkou převahu. Škoda, gól jsme nevytěžili z našich dobrých šancí, ale musím říct, že ke konci se trošičku prošťovště rozkoukali a trošku nám zatopili. Musím vyzvihnout nádherný Cyrilů zákrok, ten nás podržel. Byl tam gól nebo nebyl? Nebyl. No, Cyrila leželo a puk byl pod ním. Ani se nehl. On teda moc neváží, ale to výstroj, jo, takže jsem se pohnout se s ním nedalo. Dobře, takže dobrý, pěkný hokej. Užívejte si to. Díky moc. Takže chviličku pauza, velmi krátká, myslím, že se nerolbuje, pár minutek, za malou chvíli pokračujeme. Vypnu zvuk jenom, abyste neslyšeli ty naše hemzy, co my tady vedem. Takže jsme zpátky se zvukem, doufám. No a pojďme na to. Stav utkání 0-0, čeká nás druhá 18-minutovka tohle zápasu. Když je nerozhodně, tak se jezdí nájezdy. Díval ses ten systém kolik? 2x5? Ne, jednou 5 teda? Nebo, jak, nebo jeden, po jednom se bouchalo? Oni jeli prostě 3 nájezdy a oni dali 2.
dva góly a Šumperští a Martin ani jeden, takže... Jo, takže tři, sérka tří borců. Nevím, jak to bylo, prostě vím, že jeli. Tak uvidíme, jestli to bude 0-0 nebo 1-1, šleha slušná od kapitána týmu Prostějova tedy. Jirka Fibiger nakonec ten puk nějakým způsobem vymlátil z toho hloučku. Jede s ním Martin Fasner a Matyáš Melovský. Oni hrozně jdou na kombinaci, že? A teď ho ještě sestřelili, Jirku, protože už si tam fakt hodně dovoloval. Chápu to. A sestřelil jmenovitě kapitán. Asi snad nejvyšší kluk z té skvadry. Tohle se takhle do mě někdo zesnal, já vím. No, a nevím, jaký má číslo. Číslo 5 žije? Není to 5, nevím, uvidíme. 4, dobře. Tak navhazováním Jaroš. Center druhé liney naší. S ním jsou tam krajánci nebo nějací prostě kluci, který jsme si počili do té jedné pětky. Dal si 4, že? V pátek tedy. Lukáš přece chtěl. Lukin dost drze. Nakonec tohle neposlal pryč, no, škoda, přeškoda. Bude muset zauřadovat ještě jednou, teď si běž pro ten pokluky. 16. Kluci z Prostějova, ale v tuto chvíli na puku snaží se za brankou si vytvořit nějakou šanci. A my jdeme, zkoušíme jít dopředu. 16. Hráč číslo 16. Ne, zkouší to. Tohle nedávalo moc smysl a Lukin bude muset zabruslit a odpinknout ten puk. Nakonec se k tomu puku včas dostal. 28. Tohle to je Adam Panáček s 21, takže už třetí lajna. Střela z poměrně ostrého úhlu, golmana, pro golmana nebyla nebezpečná. Zkusil to. Nahráváš, Ondro? Ne, já nevím, no. Máme místo, já jsem vyčistil kartu, takže... Když tak to tam příště zapni, nebo to zapni rovnou, ať máme aspoň něco a uvidíme. Takže 15 minut 45 vteřin do konce tohle utkání, stav utkání stále 0-0, jak sami můžete vidět. Uničov a Prostějov, podle loga to určitě poznáte, hrajeme pořád tady někde pod komínem. Na turnaji jsou ještě ale kluci z Martina, slovenský tým, který hrál velmi, velmi pěkně v tom prvním zápase. Je tady i Břeclav. S tou hrajeme poslední zápas. Kopačák na ledě. Malé přerušení hry. Mě pořád mám nudli u nosu. Teplo tady rozhodně není, původně jsem si říkal, že si vezmu krátký tričko, protože tady v Šumperku za tím sklem bývá docela teplo, ale už tady chladí měsíc zhruba. Takže, a je tady dneska docela chladno. Pozor! Offside, ne? Teď nevím, co písknul. Asi offside. Nevíme, ale v každém případě rozehrává se ve středním pásmu Matyáš Fasner, první lajna na ledě. Jirka, to je Standa Kunst, pochopitelně, Jirka Fibiger až v tuto chvíli, pozor, tam byl připravený hráč Prostějova vystřelit. Naštěstí mu to nesedlo ideálně, nebo byl odsloněný zároveň. A podívejme se na to. S tím se bude muset Cirda vypořádat. Já myslím, že to lízlo horní břevno malinko. Ne? Zdálo se mi, že tam byl nějaký cinknutí takový lehoučky. A já mám uši jako netopír z těch rokových koncertů.
Další střela do golmana, tak tuhle už zapíšem. Vypadlo mu to, no. Tu první jsem nezapisoval, to byla ta z toho minula tedy. Jo, jo. Buď prostě ho přidal, nebo my jsme povolili, anebo oboje. V každém případě prostě ho si teď vytvářel pár pěkných šancí. To je Jaroš. Tohle je hráč číslo 16. Bohužel nevím, odkud je. Ty vole, dobrý zákrok. Slušně. Viděli ten zákrok, Ondro? Dobře, díky. Máme už 5 diváků, což je letošní rekord téhleté sezóně. V pátek jsme měli 3. Jaroš, si natáče, je to tvůj syn? Ať to vidíš, po pravé straně se snaží prodrát. Zkusil to nahrát před branku. Neměl tam, byl tam hodně za hráčema, ten spoluhráč jeho. A Marek hezky bruslí, se mi zdá, celkem má rychlost. Lukáš přece chtěl. Lukin zkusí sám, proč by ne, že? Proč by si neskusil dát góla? A je tam, nakonec dorážka, Lukin vystřelil a odražený puk od betonu tam dosmažil a byl to ten krajánek, nebo prostě... Naše požička. Požička. A hráč číslo... To bohužel nevím. Milane, kdo to dal toho góla? Lukin? A střelu dal kdo? A číslo je jaký? Trojka. Takže hráč číslo 3. No a máš pravdu, Ondro. Co musíme udělat je? Změnit skóre. Takže nakonec 11 minut, zhruba 12 minut před koncem utkání se nám podařilo po vlastně individuální akci Lukina, který to tam zkusil dostat, ale dorážkou hráče číslo 3. Offside neboli postavení mimo hru na modré čáře. Adam Panáček v offsideu? Dobře. A zatím bez vyloučení v tomhletom zápase. Čistá hra. Standa Kunst na Matyáše. Matyáš nakonec ten puk vyzískal, ano, ano. Zkusí střelu, je to takový oblouček víceméně. Prostě Hoští se snažili a snaží se stále rozehrát mi, ale Uničov pásmo ještě drží. Nakonec ale prostě Hoští zpoza branky. Ne, nepodařilo se jim vyjet ven. A nám jakoby ten gól dal trošku křídla. Pozor tam na to, to je hráč číslo 14. Standa je tady s 15. Se 14 to je taky použička. Jirka Fibiger zkusil do středu. Tady je Standa. Staník tam viděl malinko možnost. Mezírku. Dobře, dobře zastavená hra. A tady ještě Standa bude muset. 2-1. To bylo trochu nepříjemný. Pozor. Výborně. Výborně. Dostal se tam Cirda k tomu puku vůbec, nebo ne? Myslím, že vůbec, že se tam nedotkl. Ne. Já jenom kvůli tomu, abych jeho statistiku udržel. Marek Jaroš. Zkusil vystřelit, našel to přímo do chráničů protihráče. No, jasně. Tady bude muset Lukáš tuto chvíli jenom tak odmáznout. Ven z pásma. 28, má trojku na
Aha, 28. A nevíš, kdo to je? A nevíš, odkud je aspoň? Takže ten gól dával hráč číslo 28. Díky, Milane. Musíme si je napsat. Přesně tak. Asi je čas brát to trochu vážně, Ondro. Kluci z Prostějova vyhazují do našeho pásma, ale přebírají to naši hráči a šli střídat. My můžeme s Davidem Opařilem po levé straně, David ale dostal trošičku tělo. Já si myslím, že to bylo jako dobrý, no. Už jsou to starší žáci, neměli bychom si už na nějaký bezdotykový hokej moc hrát. To byl Adam Polák, který to poslal k brance nebo za branku. Pavel Škarecký před branku se pokusil nahrát. A teď už protiútok prostějovského útočníka číslo 9, je tam sám na tři Uničovský, takže no, ale vidíte. Vzali jsme to malinko laxně, hráč číslo 9 to prostě laxně nevzal a ještě nám tam pár vteřin topil. Devítka. Střela do betonu. Zásah golmana betonem, hezkej. A my na zakázané uvolnění, bude to? Nechává hrát. To bylo nějaký to hybridní. Podívejme se na to, Matyáš Milovský tam prokvedlával, snažil se to dostat před branku, Standa Kunst. Dostal, ano, ale tam nebyl nic. Matyáš Fasner to nedal. Pozor, nepřesná přihrávka na Standu, takzvaná malá domů. Skoro tedy. Jirka Fibiger zkusil na Matyáše. Co ten, vzal si puk? Ano, ano. A nakonec ale o něho přišel. Obrana Prostějova nedovolila nějaký velký kejkle tomuhle hráči s číslem 9, Matyáši Milovskýmu. Střela na bránu. Na bránu si vystřelil kdo, Ondro? Matyáš Fasner. A teď Standa. A hezky k zadní tyči zkoušel, ale ne, bylo by to, byl tam ten beton, já jsem to viděl pěkně přímo. Neprošlo by to do branky, ale bylo to zajímavý minimálně. Viděli jste teďka práci Standy Kunsta v obraně, nevyzráli na něho. Ne, tak to byla, jo, byl to Standa s 15. A teď pozor. Výborný zákrok a za to mám chuť mu napsat hned 2. Náš golman chytá zatím celkem v klidu. No, uvidíme. Teď jsme ale opravdu zamčení. Výborně. Ten puk už je venku, díky bohu. 5 minut a 14 vteřin do konce utkání. Pozor, a teď je to ale 3, 1, a teď už 1 na 2, no už se to vyrovnává. Střela, ten kapitán dává ale dobrý šlehy, ta 4, to se musí nechat teda. To kdyby dobře trefil, tak nevím, jako. Bylo nechytatelný. Na Davida Opařila, David to zkusil, kvedlal tam s tím, ještě teď před bránku a tam měl možnost Adam Panáček. I teď tam byl, lapačka, zkušeně ale vyjela. My to tady hezky vidíme, ty střely tady od modré, od tohle obránce pravýho. Tam to opravdu hezky savenul.
Adam Polách. Adam bude muset na podruhé, až na po třetí, na po čtvrté, na po páté, teď se mu to povedlo. Povedlo se mu udržet tedy pásmo. Míša Pastorek, hráč, nejvyšší hráč možná na hřišti číslem 90, myslím, že to je 90. Polách. S 31. Hezky! Je! Ale to jsem myslel, že snad dá. To byl kdo? A Paman Malej? Jo. Takže Panáček teďka spálil tu kaši, kterou mu navařil. Je to těžký, no, jasný. Potom, proč tam mu projeli ty puky mezi nohama, že mě tutovku, on říkal, to není tak jednoduchý. Prostě, když ti to jde mezi nohy, tak to prostě nejde jako chytit a posunout se už není čas. Je. Kecaj, je to jednoduchý, nesmíš těm dětem tolik věřit. Já si samozřejmě o to myslím svoje. Jo. Další střela na branku soupeře. Jsem se zeptal. Jo, jo, jo. Takže my jsme dali další střelu na branku soupeře, ta ale nepropadla za záda golmana s číslem 1, který ale odvádí dobrou práci. A máme 3,5 minuty do konce zápasu. A takže dáme si repete. Po rozehrávce ten puk okamžitě skončil v náruči brankaře Jestřábu. Na rozehrávce je Matyáš Milovský, to Buli ale nevyhrál tentokrát. Je mu tam na pomoc Jirka Fibigra a Matyáš Fasnej, Jirka Fibigra. No co, Jirko, nadlouho si to dal. Co Matyáš, zkusí backendem mimo branku. Hráč číslo 14, tečovaná, byla tam sklepnutá ta střela, pořád je ale puk ve hře. Na standu Kunsta. Krásně Standa přihrál. Taky dobrá šleha. A teď to teda ostřelujeme z levé strany. Fasner. Ta byla blokovaná hned snad 20 cm, co opustila hokejku Matyáše. Ta střela Matyáše, Fasner se znovu dostává k puku. A teď už Melovský, Fasner. A to už jsou opravdu kličky, fígle, par excellence. Viděl jsi to? Byl to docela ťukec už. Přesto se nám nepodařilo a naše obrana je tam Standa Kunst. Teď si ale puk vezme, no, Standa nakonec. Standa v klidu, rozehraje, nechá vystřídat spoluhráče, to je jasný. 15 na 15, podívej, Forčeku je 15, brání 15. No tak to nebylo úplně ideální. Bude muset Mara, to byl, který promáchl. A musíme s tím pukem trošku ven, dobře. S 28, to je střelec našeho gólu. Neprotáhl ten puk na číslo 16. Lukáš přece chtěl. Zakázané uvolnění, minutu a 34 vteřin před koncem utkání, ve kterém, jak sami vidíte, u ničeho vede 1-0. Není to žádný obrný skok, ale vedeme. Co k tomu říct? Šanci jsme měli víc, ale i po zásluze musíme přičíst pár dobrých šancí. Není to jednoduchý soupeř. Soupeři, přesně tak, Jestřábům, není to easy soupeř. Žádná jednoduchá práce, žádný easy work. Pauzička. Přestávečka, kdo si vybírá time, ani nevím, jestli soupeř nebo my. Předpokládám, že soupeř. Možná bude hrát v šesti, těžko říct. Konec timeu, time out, čas vypršel. Minuta
minuta 34, navazování Melovský. Takže první lajna s Jirkou Fibigrem a s Matyášem Fasnerem. Pozor, Standa Kunst krásně zatím bojuje, výborně. A teď musí Jirka. Melovský, Kunst. Zkusil to poslat na Jirku Fibigra, ten puk prošel, byla tam teč. Pozor. Vedle branky. Melovský s Fasnerem jsou tam. Zkusil spoza hráče vystřelit. Nakonec to ale trefil do výstroje. Tam bylo nedorozumění, zdá se mi. Oničovských hráčů nakonec puk vybojovávají borci z Prostějova. A můžou si v klidu rozehrát. No, na úplně v klidu to není, ale nakonec, no, podívejme se. Nakonec nerozehráli dál, než do na začátek jejich středního pásma z jejich pohledu. Jirka Fibiger, 20 vteřin do konce zápasu. Jirka Fibiger bodlo, pozor, byla by to škoda dostat v posledních vteřinách. 3, 2, 1 a je to tady. Je tady konec tohle utkání. Naštěstí, výborně, Uničovněm vyhrál 1-0. Zveme si nějakého experta. Jirko! Stando! Bude to expert Standa. Expert na vítězství Standa. Takže počkáme si zatím zaber kluky, jak jásají, a my se to pokusíme zvukem nějak okomentovat. Stando, ahoj, co? Ahoj. Takže co? Jak se ti líbil zápas? Kdo se ti líbil? Jeden gól, tak... No. Tak zápas si myslím, že měl šťávu, že byl pěkný, hrálo se nahoru dolů, šance na obou dvou stranách, brankaři jako paráda, to jako podrželi jak na obou dvou stranách, no a vyzvihovat jako Lukinovo solo, který zařídil vlastně gól, tak to... To bylo opravdu hezký, škoda, že tam se Lukin sám nedal, ale hráč číslo 28, bohužel neznám jeho příjmení, to tam nakonec doklepnul tak, z levé tak, strany, jako jasný, tak byl na správném místě ve správnou dobu. Ano, takže ještě, že to tak dopadlo, ale šance byly, škoda, že to proměňování, ten magnet tam vždycky je na tom brankařovi, takže... Tak ti brankaři jsou čím dál šikovnější a větší, bude to těžší. Ano, přesně tak, takže krásný zápas, myslím, že diváci si přišli na svoje. Dobře, díky Stando. Takže další zápas ve 13:00, ten odehrajeme s... A teď sami nevím, se Šumperkem. Se Šumperkem do té doby... A potom Martin a nakonec Břeclav. V tuto chvíli tedy do 13:00 pauza. Užívejte si neděle a ve 13:00 zase budeme zpátky. Mějte se.